Zdravím vás všechny, máme tu další díl. Dnešním hostem je člověk z druhé strany republiky, jehož kraj je proslavený naším vonavým sýrem. Tenhle člověk dokáže jako mávnutím kouzelného proutku uklidnit rozvášněný dav fotbalových huligans. Stejně tak umě jako vyprovodit hosta z nočního podniku, který zapomněl, jak se chovat. Je to olomoucký Kevin Costner jako v osobním strážci. Jeho tělo zdobí obrázky jako De Niro ve filmu Miss Hrůzy. Umí dávat pravý háky stejně dobře, jako třeba vyrábět děti. A na skejtu začal jezdit ještě před revolucí, takže dnešním hostem je skejťák, který dost pamatuje. A co všechno, to se dozvíte právě teď, dámy a pánové. Dnešním hostem není nikdo jiný než Milan Zapletal aka Škopek. Čau, Milan. Ahoj, čau. Čau, Honzo. Jaká byla cesta? Dobrá byla cesta. Dobrý? Super, RegioJet vlakem. RegioJet nebo pendolino? RegioJet. RegioJet. Mm-hmm. RegioJet je pohoda. Jo, super. Ve standardu nebo low cost? A, jak jezdíš? Jak se relax? Relax. Tím jsem ještě nejel. No, co bylo k snídani? Ve vlaku nebo doma? K snídani byla celerová šťáva a... Celerová šťáva? A potom smuty. A smuty? A teď žiju hodně zdravě, no. Ok. Viděl jsi nás už někdy? Viděl. Jenom Ludvu nebo aj... Viděl jsem i něco jiného, viděl jsem, myslím, Peťu Lévyho, Honzu Homolu, no Matěj teda, promiň, Honzu taky asi. Honza taky. Honzu taky a ještě pár lidí, který by se vyjmenoval, jak by ti řekl, jestli se vzpomenu nebo ne. Nevím. A líbilo? Prosím? A líbilo? Líbilo, super. Jo? Zavzpomínal jsem, jak kdyby to bylo 3 životy před, že už si nic nepamatuju, takže nevím vůbec, co ze mě dostaneš. Já myslím, že dost toho dostanu. Tak začneme... Záleží na tobě, jo? Začneme s skatechopem naším standardním, kde pak ty jsi byl poprvé ve skatechopu a byl v té době poblíž vůbec někde skatechop, začínal před revolucí. Přiznám se, že jsem ve vlaku trošičku přemýšlel a myslím si, že první skatechop vůbec v Olomouci byl, že jeden ze starších lidí, co vůbec v Olomouci zakládali skateový oddíl, který paradoxně tehdy patřil pod Sigmu, kde teď pracuju, tak on měl jako první skatechop doma. On spolupracoval s Tomášem Potučkem, jmenoval se Petr Červinka a prodával věci doma. Jo, první krám měl doma, takže u něho. Aha, okay, rock and roll, olomoucky. Dá se říct, taková pobočka, no. Oni to možná měli i nějak slušně domluvený, že to měl v komisi, víš, že to prodával, takže nemusel do toho vrazit jako balík. Takže vystudovaný inženýr, nebyl hloupej. A kdy to bylo? Finančně gramotný, ale to bylo, prosím tě, já nevím, vůbec kolem 90. roku. A jak ses to dozvěděl? No, dozvěděl jsem se to tak, kde jsem vůbec poprvé viděl skate, asi že v Olomouci, v podstatě na Sigmě, v rámci fotbalového areálu nebo toho sportovního areálu byla velká urampa, kde jsem jednou šel kolem a byly tam nějaký velký závody, byli tam lidi z celé republiky, tak jsem na to koukal, bylo to prostě pecka, bylo to super, hrozně se mi to líbilo, tak jsme potom s bráchou si začali přát skate. A v podstatě tam jsem to poprvé viděl, takže jsem se... Kolem té velké rampy začal pohybovat, poznával jsem tam lidi a v podstatě potom to dopadlo tak, že první skate byl tady takový krásný flamingo, který jsme dostali z bráchu na Vánoce na půl. A tím to začalo? Tím to začalo. Začali jsme se houpat v rampě a pak jsme se posouvali dál. Rampou, jo. Jak jste pokračovali dál? Byli jste jenom v té rampě, nebo kde se v Olomouci tenkrát dalo jezdit? Ale byli jsme nejdřív ze začátku jako teda na té rampě, potom jsme začali v okolí jako města vyhledávat takový ty různý podobný jako skultury, jak je třeba tady Stalin, ale ne tak dobrý samozřejmě, protože Stalin je jedinečný, že? A v podstatě potom jsme se začali posouvat někam dál, že jsme s těma staršíma klukama vyjeli nějaký závody, on se tehdy ještě jezdil slalom, takže jsme vyjeli na nějaký závody do Poličky. Tam jsem viděl první takový striťáky, kde tam byl myslím Masorát, Peťa Karlíček nebo tady tyto lidi, tak jsem na ně čuměl, jak měli prostě teďka, jak jsou populární znovu ty ryby, Caballero jo, a tady tohle, takže jsem si začal přát tady takovýhle skate. Aha. Jo, a v podstatě potom jsem se začal pohybovat, že jsme začínali jezdit na nějaký závody, vždycky jsem vyhledával ty lidi, co jako kdyby se posouvali k tomu streetu. Aha. No ale jaký místo, kde se dalo v Olomouci tenkrát jezdit? V podstatě se jezdilo jenom na té Sigmě a my jsme tam potom s těma staršíma klukama přesvědčili, začali jsme tam vyrábět překážky, jo, takže jsme tam měli první nějaký fanbox. Aha. Jo, a
postupně se tvořili něco víc, tím, že samozřejmě jsme jezdívali na street, že jsme vyhledávali všude možně po městě schody, u právnické fakulty byl dobrý marabon. To už tam bylo tenkrát? To tam bylo, takže tam jsme jezdívali. Jo, takže, to znamená já. No, super. Právnická fakulta. Ano. Kde jste zháněli vybavení? Bylo to u toho kluka doma, nebo už tenkrát byl někdo třeba sponzorovaný? Hele, myslím si, že ještě tomu předcházelo jedno období, který jsem přeskočil, protože mezi tím Flamengem bylo to, že se hodně vyráběli jako skatey. Ano. Takže třeba můj taťka, který je strašně šikovnej strojař, takže ten mě vyráběl první tracky, které byly placka byla duralová, aby to nebylo tak těžký, tracky, kříže byly svařený. Aha. Jo, tam byly posazený kola z toho Flaminga. Žádný odlitek. Ne. To byly první, ale byly těžký jako prase, takže potom jsme první odlitky začali od starších kluků zánět, jo. Který zase skočil zpět schodů, takže se ti zvohnuli, že, takže nefungovali, jo. A pak si začal skupovat ty lidi, co třeba jezdili do Německa, tak si z nich koupil nějaký starší věci, které už byly třeba originální. Jo. A pecka byla to, že ještě jsme doma normálně v garáži s bráchou statou vyráběli desky, takže jsme normálně lepili překližky. No. První měla asi, já nevím, jestli to mělo mít ve finále, kolik má? 8 vrstev, ne? Normální skate? Teď bych hlával, myslím, že jo, no, počkej, my jsme začali, že se nedala sehnat tlustší překližka, takže jsme měli nějakou tenčí a první, co jsme udělali, nějaký skate, a bylo to strašně těžký, protože to lepidlo epoxidový hodně vážilo, tak jsme měli první skate, ten asi 24 vrstev to měl. Jo, takže jsme to prostě měli na to formu, pak jsme vyřezávali ten tvar. Tlustý. Nebylo to moc tlustší než tohle. Jako jo, něco, jo, ale oni byli ty tenký ty překližky. No. A to bylo nezničitelný. Jo. To měl brácha, to měl strašně dlouho ten skate. Jo. A pak jsme vyráběli další, ale pak už se začaly objevovat i nějaký jiný vyráběný skate, co kdo tady někde v okolí dělal. No a pak už jsme potom směřovali samozřejmě k těm originálům. První skate jsem měl, myslím, právě toho Steve'a Caballera s tím zeleným rakem. Jo? Jo. Kde jsi to sehnal? Myslím, že právě u toho Petra Červinky v tom prvním skatechopu. Takhle tam. Kolik stál třeba v té době? Vůbec nevím, ale kolem dvojky asi. No. No. To byla výplatečka. To byla výplatečka, no. V té době. To bylo jako, to byla forma jako celo jako prázdnin brigády nebo tak, jako to neměl šanci jako na to. No, to zašetřit, to, no. No, to jako no. To neměl, no. To neměl. A někde v okolí bylo to jediné místo v Olomouci, kde se dal v té době sehnat? Opravdický skateový věci. My jsme potom normálně začali s klukama jako s ostatníma jezdit do Prahy se nakupovat. Jo? No. Já to říkám schválně, protože jsi z druhé strany republiky, tady máme furt Pražáky sami, který ví, kde je tady všude všechno. Jo, ale my jsme vyrazili do Prahy, my jsme čtyři lidi sednuli do auta, vyrazili jsme žigulíkem do Prahy, do Mystiku nebo do rock'n'rollu nakupovat skatey, jo, takže. Žigulík, když slyším žigulík, jak si vzpomenul na Luďka Vášu, který tím měl do Švédska, myslím, žigulíkem nebo někam. My jsme jezdívali Vilíkovým Warburgem do Vídně, na dali v zimě jezdit. Jak se to jmenovalo? No, ve Vídni. No, skate něco. Skate Lab. Já jsem začal tak pozdě, že když jsem tam přijel jednou, tak už tam rozebírali normálně ten skatepark a připravovali to na vánoční trhy. Tam se v okolí stavilo, si myslím, že když jsem končil hodně, že tam byla výstavba, takže to asi přesměrovávali někam jinam. No, tam byly úplně sami nový baráky a už to nikdy, takže ten jsem ani nezažil. No. To, no, my jsme tam hrdině vyrazili Warburgem nebo Škodovkou 120. S Vilíkem? S Vilíkem anebo s klukama. S Vilíkem z Děčína, no. Kde jste se potkali? Jako my jsme se potkali, člověče, na jednom z prvních summer campů, co si myslím, že byl v republice vůbec pořádaný. To... Jo, já to myslel teď, jako jak jste se potkávali na té cestě. Jo, na té cestě, tak oni přijeli do Olomouce, že? Jo. Přijeli do Olomouce a z Olomouce jsme jeli jako do Vídně. Že jste teda projeli? Jo. To jako, hele, víš, byl mladý, měl hodně času, jo, to jako čas nebyl vůbec žádný problém. Jo, to je pravda. To je teďka problém obráceně. No a když jsi u toho, jak jste se potkali? Teda jsme měli ještě psůvka, teda jsme měli hodně času, málo peněz, teďka relativně nějaký prachy máme, ale čas vůbec. No. Čas je ten nejdražší. No. Komodita, no. Přesně. No, potkali jsme se podle mě poprvé v tom Vrbně, co pořádal nějaký pan rektořík, teď přemýšlím, vůbec nevím, jak se jmenoval, Pepa rektořík se jmenoval. Závody Josef. Skejtový závody a summer camp dělal, jo, prostě tam v Jeseníkách pod horama, obrovský nadšenec, jo, ale on to bral hodně jako pionýrský tábor a my jsme byli mladí a trochu lumpové, takže jsme mu tam vždycky dělali bordel, nebo že tam přijeli někteří typci z Prahy, že, takže to byla úplná anarchie, jo, takže on tam vždycky z toho potom měl nějaký problémy a prusery, jo, jednou nás tam s Vilíkem právě žigulíkem někde naháněl potom po Vrbně pod Pradědem, jo, protože my jsme vyrazili za klukama do hospody.
Jo, takže to byly jako, že nás vyloučí vlastně ze summer campu. Ježišmarja. To byla prdel, to bylo super. No. To jsme trošku odbočili. A to nám ještě asi nebylo ani 15, no možná. OK, no, no takhle už. No, takhle jsi jezdil na druhou stranu republiky. Jo, ale my jsme jezdili, a nevím, kdo to tehda pořádal, my jsme jezdívali, já si myslím, že jsem třeba ve 13, ve 14 jel třeba do Žiliny nebo do Košic jsme jezdívali na závody i s Vilikem. Jo. A to jsme třeba na to neměli prachy, aby jsme si kupovali lůžkový vagón, takže jsme jeli v normálním a to jel nějaký Košičan nebo Mezilaborec a tam si sednul z plný kupátku prostě cigošů a teď měl strach, že tě tam prostě podřežou. Jo, bylo výjížděl někdy o půlnoci nebo v 10 hodin večer a jako jel jsem tak, že jsem měl zavázanou normálně tašku kolem nohy, protože když usnul, tak měl strach, že tě prostě oberou. Jo. A to hodně lidem se to stalo. Jo, to jo. Asi. Myslím si, že i Peťu Levyho, že obrali, jako když tam jel na nějaký závody z Prahy. Pamatuju si to, že něco takového bylo. Chudák, no, ježišmarja. No. Pak potom jsme se snažili co nejvíc jít spolu, ale nás to pokaždé nepodařilo. No. To je hezký. Hele, jsme trošku odbočili úplně, jsem zapomněl, kde jsme. Hele, tady se pustíme do těch začátků úplně. Opustil si kvůli skateu, když si začal nějaký koníčky, sporty, hobby, nebo... Co jsi dělal třeba před skejtem? Před skejtem jsem dělal judo. Judo. Mm-hmm. Já jsem asi 8 let a já úplně nevím, jestli to bylo, že bych to opustil kvůli skejtu, ale ono to bylo právě na přelomu té revoluce a ten oddíl juda, kde měl ty svoje prostory, tak to v restituci dostal někdo jiný a ten oddíl nějakou dobu úplně skončil. Aha. Jo, takže v podstatě já jsem asi v tu dobu zrovna byl bezprizorní, že jsem nevěděl co a šel jsem kolem toho stadionu, jak tam nějací blbci jezdili na prknech, tak se mi to zalíbilo a jezdil jsem potom nějakou dobu na prky, no. Asi třeba, já nevím, 12-15 let, vůbec nevím. Jak dlouho skejtoval vlastně? No, tak zkusím to střelit. Jestli od nějakých těch 11, 12, 13 do skoro do 30 by to mohlo být. A? 20 let? 25, 26 let jsem někdy mohl končit. 26 let jsem mohl mít, jsem končil. No. To byl jaký rok? No. 90. Bylo to po roce 2000. Jo, vím, že jsem ještě doma objevil nějaký pohár, který vypadá jak bažant na chcení. Já vím, že když jsem byl na prvních závodech, bylo moc. Žena mi to chce doma furt vyhodit, že to vypadá jak bažant. A já tam mám říkat, ty to je druhý místo českého poháru, jo. To prostě to mě nemůžeš vyhodit. Co, jako jo? Tak to mám schovaný ve sklepě, vypadá to teda fakt jak bažant, ale je tam vyrytý na tom street style jako druhý místo, jo. A kde je v Olomouci? To bylo v Praze tady. V Praze. Jo, ale to bylo asi, to byla série 10 závodů a potom bylo vyhlášení. Jo, mistrák jako. Tak. Jako no, mistrovství České republiky. Jako máme dva, mám třetí místo, to je normální broušená váza. Nekecej. Jo, kterou mě možná žena nechce vyhodit, tam dá aspoň nějakou kytku a to je třetí místo a druhý místo mám tady tohle. Takhle ze dvou mistráků, jo? Jo, dva roky po sobě, myslím, jo. A to bylo jako kdyby všechny ty závody dohromady sečtený a pak se vyhlašovalo. No jasně. A kdo byl první třeba? Kdo byl před tebou? Myslím si, že to byl asi Petr Levy. Jo? Myslím, že v té době, jo. Ty vole, tak to je dobrý. No. To jsem se ani nedočet nikde. No. Jo, myslím, že Petr Levy, no. Ale už si to nepamatuju. To jsem ani nevěděl třeba. Tak to je hezký. Skoro mistr České republiky. Ty jsi občas nějaký ty závody vyhrál, jako kdyby, jo? Takže to, ale to potom bylo vyhlášený za celých těch 10 závodů, nebo kolik jich bylo. No. Jasný. Co se vyhrávalo v té době? Na začátku si myslím, že to byly úplně nějaké jako blbosti, drobnosti, ale potom jako to byly prachy, plus skateový vybavení, což bylo super. Chytl jsi už prachy? Jo. No, tak to je super. To byly dobrý večírky. Jo? Jo. No, tomu se ještě dostaneme. Nějaký tady večírky s Potůčkem a Karlíčkem a tak dále. Kde? Počkej. Ty jsi prej stavěl úplně první skatepark? Myslím si, že jo. A v Olomouci? Prej i úplně, i ten druhý. Jo, my jsme to každý rok obnovovali. V podstatě takhle vždycky plynul rok a přes zimu to nejvíc trpělo ty překážky a potom byly prázdniny léto a já jsem prostě místo prázdnin na dovolených vždycky jsme prostě stavili skatepark. Mladší kluky jsme šikanovali, že museli makat, museli pomáhat, že? A prostě vybudovali jsme nový skatepark, zehnali jsme peníze drobný od sponzorů na překližky a vždycky jsme něco nového udělali, aby jsme uspořádali právě jeden z těch závodů poháru, toho českého poháru, přesně tak. Jo, já jsem právě jednom tomhle byl, nějakým roce 2023 třeba. Jo. A bylo to právě ještě tam. A to tam ještě bylo teda jako na stadioně, kdy byl ten Spartakiadní stadion. No, to bylo ještě v tom amfiteátru, že super, to bylo super. Jako za brankou. Jasně. A čuměl jsem, jak to dokáže už v té době, protože přece jenom hlavně v té době byly náckové a tak dále, že jo,
tady ty srandy seděli a říkal jsem si, jak to do prdele, to kdyby bylo v Brně třeba v té době za skatepark za jo. fotbalovým stadionem, tak musí se každý týden dělat nový vždycky po zápase. Jo. A tohle mě udivovalo už v té době, vy jste byli nějaký přidružený oddíl, který jo, jo, my jsme jako dřív musel vždycky někdo pod jak to bylo? Jo, dřív musel každý oddíl no, za komunistu musel patřit. A pak potom to nějakou dobu přetrvávalo. Přetrvávalo to dlouho. V podstatě po celou dobu mýho působení, že já jsem skončil, tak to bylo, jo. Potom v podstatě se to z té Sigmy stěhovalo někam jinam na letiště. Jo, u toho jsem ještě vlastně byl, to jeden, byl jeden z mých prvních úkolů, protože tam se chystala velká výstavba, nový hřiště, stavil se tam hotel, wellness centrum a tak dále. A v podstatě my jsme to jako Sigma, když mluvím teď za Sigmu, potřebovali dostat někam jinam. A tehda se to právě vybudovalo nahoře na tom, v tom neředině na tom letišti. A u toho jsem ještě kdyby nějak byl, ale tam už jako do toho hodně jako šlapal Goča, takže ten potom převzal jako takový to žezlo, protože měl skate show, byl do toho nadšený a prostě ty lidi kolem sebe združoval. Super, super. Kdo v té době, když ty jsi začínal, nejvíc diktoval v Olomouci? Kdo tam byl? No v tu dobu to byli starší, jako starý páky, že kluci, takže to byl Peťa Konečný, Lukáš a Marek Hoc. Peťa Klapka, no, Ivan Rohánek, máš víc, paměť, víc men si asi nespomenu. Jak Slon? Jo, po těch bombách, jo. Jak? Po těch bombách, jo. Jo, vlastně, jo, tomu se taky ještě dostanem. No, hele, nevím, jako asi tady ti to starší kluci, jo, to bylo paradoxní, jako vůbec by ten oddíl asi v tu dobu nevzniknul. Oni byli všichni vystudovaní inženýři, jo. A oni vlastně vyprojektovali a postavili tu velkou rampu. Aha. Jo, že jim to vůbec sehrá jako nějaký svaz ze zem nebo něco povolili, jo, že ta rampa tam byla a že tam byla docela dlouho. A že to vůbec uměli namalovat, spočítat a vyrobit, jo, to bylo prostě úžasný. Jo. Bylo super. To jo, to ono ne, vždycky se to dobře vypočítalo. Jo, jo, pak už tam jezdili jenom sami blbci, no. Prosím tě, musím samozřejmě se tě nezeptat, dlouho jsme to tady neměli, měli jsme tady teď skoro samý mladý. Ty jsi samozřejmě zažil tu éru, kdy fungovalo skinheadské hnutí a chodilo se vybíjet na nás, jak tady na Stalinu, tak v Brně, tak v Olomouci, myslím si, že v žádném městě to nebylo jiný. Já mám tady nějaký jako zprávy o tobě, že jsi jako s tím problém moc neměl, že jsi neměl problém jít třeba sám proti celé družině. No, jestli k tomu něco máš, třeba nějakou malou storičku, zbytek si povykládáme v druhé části. Pamatuju si jednou, že nás někde rozprášili, že jsme prostě dostali do držky. Ty jsi nosil růžový vlasy, promiň, že do toho skáču. To si nepamatuju, to nevím. Vím, že jsem měl jednu chvíli, jsem měl dready. Dready, jo? Jo, to mi vyrobil někdo, kdo přijel na závody a říkal, pojď, udělám dready. Měl jsem další vlasy, takže mi byl dready, nevím, potom... Pak až postupně jsem se připodobil teďka. Pár dne nás nechci smál, ale dokážu to vůbec představit. Já si pamatuju, že jsme potom jednou jeli právě do Holandska skejtovat a aha. že tam byl nějaký klučina, u kterého jsme spali v takovým asi nejužším baráku, jmenoval se myslím Kuba. A on tam měl dole kadeřnictví a jmenovalo se to Cut the Crap, jestli si to dobře pamatuju. Aha. A on mi říkal, že to znamená ostří to zbytečný do prdele, nebo něco takového. Aha, já jsem měl tady dát další vlasy a on říká, ty vole, vypadáš jak debil, pojďme s tím něco udělat. A tehdy mě takhle nějak ostříhal na kratší a tak mě to tak natužil, že? No a potom už prostě byla cesta dál, protože jsem se i nějak tady v tom, co jsi nějak naznačil, vyvíjel, tak prostě jsem ty věci vlasy postupně zkrátil prostě a takhle už chodím, já nevím, prostě 20 let. No. Ten jsem začal náckama, skončili jsme jo. Skončili jsme, že jsme si s Vilikem dělali prdel, když jsme ještě měli právě dlouhý vlasy, že to, že jestli si dokáže představit, že bychom se jednou ostříhali do hola, vypadali jak náckové a teď už tak vypadáme o barva. To je pravda vlastně. Jo, jo. No a bylo to skinheadský hnutí? Hele, bylo to, říkám v podstatě jednou nás nějak rozprašili a tam jsme se dali na útěk a já jsem si potom řekl, že už prostě nikdy utíkat nebudu, že na to seru prostě, jo, že rčetně rošlapou na zemi, ale že už nikdy neuteču. A měl jsem ještě jednoho takového kámoše, který se mnou jezdil, byl to dobrý rváč, byl to Robert Hasník Hasák, který dřív dělal řecko-římský zápas, já jsem dělal to judo a nějak jsme prostě se potom s tím nějak nestrali a postupně jsme se jim stavili.
A v podstatě potom jsme nějak těch problémů asi měli míň a míň a víc těch problémů bývalo večer, než jako kdyby na tom skateu. A, okay. A večer byli taky nějaký problém? Jo, milion. Jo. Na tři životy. No. To si povím. Ale jako potom v podstatě i mě to jako kdyby začalo postupně, jak jsem byl starší a některý tady ty konflikty byly, jak jsem víc jako začal kdyby na sobě pracovat a trénovat a začal jsem prostě říct, že mi nikdo máti nebude prostě. No. Ok. Jo. To je rozumný. Se taky snažím. No, vyhýbat situacím, kde bych mohl. A samozřejmě potom, když člověk už byl dál, tak se vždycky snažil, a jako to je taková hodně moje filozofie životní, že se snažím pomáhat ostatním, víš, jako, že když vidím, že je někde nějaký bezpráví, tak mě to hrozně sere. No. To mě taky, no. Naštěstí jsem ho moc kolem mě neděje, tak nemusím zasahovat. To se asi moc nedíváš. Pak mám strach zasahovat. To se asi moc nedíváš, to jsi slepej, že? Já moc nechodím, já jsem tady ve sklepě nebo v práci a pak člověk jde na Stalina, tam se nic neděje, že? Jo. Teď trošku do současnosti. Co pak vlastně teď děláš? Hele, dělám asi, ono to je současnost, no. Ono je to teďka 1. dubna, to bude 19 let, takže skoro 20 let jsem na Sigmě. Ano. V podstatě jsem tam začínal, jako kdyby, že jsem jednomu úžasnému člověku, staršímu pánovi, Tonda Hořínek nebo Štík, tak ten tam asi pracoval jaký 82 let a byl tam jako ekonom zaměstnaný. A měl na starosti některé různé agendy od energií a tak dál prostě a v podstatě se to potřebovalo, aby to někomu postupně začal předávat a jeden funkcionář na Sigmě si všimnul v podstatě, že tam organizují ty závody skytový, takže mě tak naťukával a říkal, ty vidím, že tady máš kolem sebe, tady je vždycky jako prostě stovky lidí, že to máš dobře zorganizovaný, že ty překážky tady vždycky dokážeš zařídit, vyrobit. A hele, kdyby jsi někdy jako nevěděl třeba, co dělat, tak jako bychom o tebe případně měli zájem. Jo? A to já jsem v tu dobu dělal v Telekomu. V Telekomu jsem byl asi 9 let. To bylo jako Telekomu. V Telekomu, no. SPT Telekom se to jmenovalo v tu dobu. Jo. Takže v tu dobu jsem jako dostal tady tuto nabídku, ale ono to bylo v tom divočejším mým období. Já jsem potom v tom Telekomu jsem skončil, protože jeden kolega, co měl důchodový věk, tak měl dostat vyhazov. Já jsem šel za šéfem a říkal jsem mu, hele, tady Milan Lip, tady ještě nech, prostě to je borec, to má 2 roky do důchodu, tak si ho tady nech a já mám nějaký jiný vize a mě už to tady nebaví a půjdu dělat něco jiného. Jo, dřív jsem měl vize, že si otevřu skate shop a tak dál, ale pak jsem začal moc na sobě pracovat a divočit a měl jsem jako úmysly jiný a prostě měl jsem asi rok nějakou práci, že jsme hlídali nějaký lidi a v podstatě potom se mi rýsovala ta myšlenka tady té Sigmy, jo, a v podstatě asi to bylo dobrý rozhodnutí, že jsem to tehdy udělal, protože si myslím, že bych v tuhle dobu možná někde plaval na spodku jezera nebo byl v kriminále, no, nevím. Aha, tak jsi asi rozhodl dobře. Teda. Asi jo, no. Asi dobrý. Hele, jak vypadá Škopkův den dnes a jak vypadal v roce třeba 96? Ty vole, tak jako dnes, to bym povedal samozřejmě přesně, že? Jako to, že to je, no ty jo! To bych si mohl pamatovat, že? To je blbej, no. Nejsem. Ale tak dnes, jako tak já mám rodinu, 2 děti, jo, takže v podstatě ráno vstanu a postarám se o děti, podle toho, jakou má směnu manželka, tak vozím děti já nebo ona s tím, že dcera má 6 let a chodí ještě do školky, syn má, bude mít 12, takže ten už jako zvládá do školy jezdit sám. Teď mu začne příjemná doba a to přesně, bude příjemný přesně, období. Moc, no. takže jako to je postarat se o děti, když je postarané o děti, jak jsem v práci kolem 8, kde si prostě uvařím čaj a prostě vždycky na ten den mám nějaký plán těch věcí, co řeším, co mám domluvený schůzky a tak dál. Během toho dne v podstatě nebo potom dní mám nějaký tréninky, nějaký cvičení. Jo, fitko se snažím zvládat, plus mám nějaký tréninky, buď to domluvený, že někoho trénuju, nebo jdu na svůj trénink. No a v podstatě potom je to zase dál kolo to, že rychle vybíhá muž, žena, kde seš, jo, takže jdeme prostě odvít děcka na kroužky. No a potom přijdeš večer s těma dětma z těch kroužků, po cestě nakoupíš nějaký jídlo a připravuješ si na druhý den jako tady tyhle věci, děláš úkoly, jo, až to všechno doma zasne. Dělají úkoly, ne? Děcka dělají úkoly, ale ty jako dohlížíš samozřejmě. Nebo ty supervizuješ. Ten supervisor, přesně tak, jo, takže aby to všechno bylo hotové, no a když je to všechno hotové a jdou všichni spát, tak buď to, když žena nemá na ráno, tak se třeba podíváme na nějaký film a když jde spát, tak je asi... Jo, nemusíš úplně do detailu. O tom ti povídat nebudu. ale,
ale v podstatě si přečtu nějakou knížku, nebo se podívám nějaký film, nějaký video prostě. A... Co jsi četl naposled? No. Teď jsem se zaseknul, tu knížku mám tady sebou. No, až tak? No, mám tady sebou. Takže teď čtu hodně knížky o zdraví. Jo, teda, takže se nedozvíme. Jaká já si nemůžu vzpomenout. Jo, zrovna, jak dlouho jsteš? Asi týden 14 dnů. A o čem je? Ne, je jenom takhle. Prosím tě, pojď vysel mě do toho batohu. Jo, jo, počkej, to je ani takhle jako zhruba. Jenom jenom jako já jsem úplně blbej. Je to román, encyklopedie. To v té Iglice. Kde jsem se... Já jsem se ptal. Ne, ty jsi úplně stříhnul, ty vole. To jsem nechtěl teď. To budou, budou facky, ty vole. To tady to zaházet. Mystický léčitel, už to vím. O! Jo. Tajemství chronických i záhadných nemocí a jejich léčba. Tak to je dobrý. No, to jsou přesně ty věci, to bych si potřeboval taky přečíst. Ne, já jsem to teď tady právě říkal, než ty jsi dorazil, tak že to, že jsem v podstatě, když vy jste mi poprvé volali, kdo by měl zájem dozvědět se něco, tak... Když byste mi poprvé volali někdy v srpen, září, tak jsem byl úplně v pohodě a někdy ke konci roku jsem měl velký zdravotní problémy, z kterých jsem se nějak vysekal a teď jako kdyby jedu takový hodně zdravý život. Uhum. Takže když potom budeš mít nějaký ty otázky pivo, víno, tak ti řeknu ani hovno. No, no, jo, ne, takže, ne, to tam snad ani jo, takže to, takže teď jedu úplně jinak, jako jo, a měl jsem nějaký problém už před 10 lety zdravotní a hodně mě to nějak změnilo a teď tady tohle, jako myslím, že druhý a po třetí a dost, jako jo, takže si myslím, že jako je to taková šance, jako vyjít nejlepší život. To si, když a, budeš chtít, tak to můžeme pak rozvíjet v druhé části, bonusové, ale to nechám na tobě. Hele, no a v roce 96 to vypadalo jak? V roce 96, třeba. No. Já jsem se snažil do těch přesně, nejlepších let tvých. Pecka, jako tak to člověk stával, neměl vůbec žádný starosti, zbudil se, když se zbudil, jestli jsi byl předtím večer na kalbě, tak si vyspával třeba do 12, že jo. Jo, takže to bylo úplně, až ti přestala bolet hlava, tak se zbudil. Tak co škola, tak. Já, tak když byla škola, tak mluvím jo. Třeba o víkendu, jo, tak, když byla škola, tak jsem chodil do školy samozřejmě. Chodil, no, jasně. Dobrý, jo. Jo, no. takže škola byla, no a potom jako se šlo skate, každý den se skateovalo prostě, jo, každý den. Každý den se skejtovalo, když byl víkend, tak prostě v pátek třeba byl nějaký klubík, nějaká pařba, jo, pak se člověk vzbudil, dal se dohromady a zase šel skejtovat a tak dokola. No. Ty vzpomeneš si třeba, kdy jsi jel naposledy na skejtu? No, to je hodně dlouho, já jsem jednu dobu i od Goči dostal skejta pro mýho mladýho, ono ho to úplně moc nechytlo. Jablko padlo daleko? Prosím? Jablko padlo daleko? Padlo daleko, tak on jako protože se pohyboval kolem mě, kolem té Sigmy, tak jako nějak inklinoval hodně k tomu fotbalu, s tím, že jsem ho teda tahal sebou i na tréninky, takže jako umí i praštit, což je dobře. Počkej, jaký tréninky? Na box. Jo, já jsem tělkli. Jo. Jak praštit? fotbal. Umí se o sebe postarat, jo, super, nebo, super. Nebo jako k tomu ho vedu, aby se o sebe uměl postarat, okay, ale jako okay. Samozřejmě v rámci jakých pravidel. Jo? No, dič, no, jo, samozřejmě. Jo, žádný zákažnosti, ale tak jako k tomu ho vedu, jo, určitě, aby, protože doba je zlá, že je těžká. A jinak hraje teda fotbal. Jo? No. Za Sigmu? Ne, hraje za Holici. Sigma je jako úplně top klub a on tam úplně jako kdyby nepatřil k těm nejlepším, tak jsme na ten druhý top klub v Olomouci a tam je to takový méně takovej ten tlak pro ten rozvoj a víc jako zábavu, takže úplně super, tam jako tam právě, tam si myslím, že se realizuje úplně bezvadně. A skate ne teda? Skate ne, skate ho nechytil, ani na tréninky teďka se mnou nechce chodit, fakt věnuje hodně času tomu fotbalu teda. No, teď. No, kdo by chtěl furt chodit jako rovnat nos někam. Jo, ale vždycky, když přijdu domů, tak tam na mě něco zkouší, říkám, nemachuje, pojď se mnou na trénink, nechce se mu. Jo, takhle, jo, zkouší, jo. Ale jako je, trošku tam něco vidím a uvidíme, jako, jo, jak mu ten fotbal půjde, jestli se to v něm potom někdy zlomí. A já vždycky těm trenérům, když někdy rozebírám nějaký situace, třeba mu to úplně moc nejde, říkám, ty vole, skončí u toho boxovacího pytle, jak já, ty vole. Ne, tak existuje ještě spousta variant sportu. Přesně tak, přesně to. Tak, může si vybrat, co chce, to je jeho volba. A byl bys rád, kdyby byl u boxovacího pytle? Hele, jako já jo, manželka ne. No. Manželka říká, že nechce, aby z něho byla vybouchaná hlava, no. Ale já jí říkám furt, že to není o tom. Jako ono samozřejmě, se naučit uhýbat dobře. No jasně, no. Samozřejmě nějaký vliv to má, určitě to nějak nespochybňuju to vůbec, jako žádný nějaký vliv to má, ale člověk musí vědět samozřejmě, jak to dělá, na jaké úrovni to dělá, jak dlouho to dělá. A jestli prostě se nechá mlátit na sparingách prostě do 50, tak je to asi blbý. No. Jo, mám 46, mám ještě 4 roky. No. Já jsem to naposledy dělal, tak jako mám doteď, jsem z toho otřesený trošku. Ale to si ještě... To mám v druhé části, si budem povídat o boxu trošičku.
Prosím tě, jak to dneska vypadá se skyťákama v Olomouci? Máš nějaký přehled, sleduješ scénu nebo děje musím se ti, něco? Musím se ti přiznat, že skoro vůbec nevím. Strašně málo, strašně málo. Jako... Kde je tam skatepark teď třeba? Skatepark je nahoře právě v tom Neřidi, na tom letišti. Na tom letišti je furt. To je jediný skatepark, který se hodně předělal, protože se tam o to nikdo goča nějakým způsobem. No, ten měl trošku jiný starosti. No. Měl jiný starosti, jo, takže se řešil sebe. Takže jako kdyby v Olomouci trošku s tím skatechopem a tady staráním se právě o ty lidi skončil. Aha. Jo, a přijde mi to, že tam není nikdo jiný. A já jsem jim to roky říkal, borci, snažte se, já se na to jednou vyseru a co budete dělat, já vám tady furt jako nebudu ty skateparky stavět a nebudu se o vás starat. Jo? Ono to tak podle mě přesně dopadá. On potom po mně ten skatepark převzal, nebo po Gočovi, jeden kluk, co jezdí na kole, Honza Jílek, který jako kdyby to trošku předělal k obrazu svýmu, že to udělal jako víc na ty kola, ale prostě jsem říkal, oši, sorry, tak a myslím si, že mu už taky došla trpělivost, že už se o to taky možná nestará, nevím. No, je to dost práce za nic. No. Jo, jo, přesně tak, jo, takže to je dennodenně prostě to kontrola, starat se kolem toho a být tam, jo, takže si myslím, že teďka je to na nějakým asi útlumu a skate ještě asi víc, ale vím, že někde je takovej hodně jako streetovej skatepark někde u Baumaxu, kde tam lidi jako jezdí. Jo, tam jezdí. Si postavili betonovej ten. Jo, že tam něco je, já jsem tam právě kousek to přestěhoval, jak to teď vidí víc, aha. Vím, že tam je jako hodně lidí furt, ale vůbec nemám ponětí o tom, jestli někdo někde se pohybuje směr Praha, jestli někdo skateuje na nějaké úrovni, si točí videa nebo jezdí po závodech, vůbec nevím. Jo, nějaký asi malý vlaštovičky tam jsou, ale asi nic jako úplně jako nějaký výrazný jméno jsem nezažil. Nějaký další škopek zatím? Ne, stále. Ne, myslím si, ne, nevím, ne, neslyšel jsem o něm, nevím. Tomáš, nevím. Co? Nevíš? No ty. Já vůbec. Nevím, fakt nevím vůbec. No. A stále bydlíš v Olomouci? Stále bydlím v Olomouci. Je tam fajn? Jo. Jo. To je moje město. Tvoje? Jasně. To jsem tak vždycky říkal, víš, že srandy. Jo. Hele, Olomouc taky docela prokoukla. Mm-hmm. Kdybych chtěl jet na výlet do Olomouce, na co bys mě třeba nalákal? Máte furt nejhezčí holky jako my v Brně? Samozřejmě. To bylo vždycky v Parděli jako tam. Jo, tak Morava tak... No, to nebo vůbec ta Morava jako... Tak... Vůbec v Česku jako jsou krásný, no to jo, krásný to, ženský, ale tady v té Praze to rozptýlí se mezi ty turistky šarebný, ale jo. Když jsi v tom Brně na zastávce nebo v Olomouci a podíváš se na tu ulici, tak prostě máš jako nervy docela. Jo, jo. Co se děje? Je to tak stále? Asi jo, já nevím. Jo, ty už vlastně, tebe už to nezajímá vlastně. Jak dlouho už tě to nezajímá? V 15 let. Ježiš, to je škoda. No a na co bys mě nalákal do Olomouce? Tak samozřejmě na Sigmu, na fotbal, že? Krásko, mám super plány. Co si čekal, když jsem tady viděl ústupu jako divnou šálu tady. Ale to já nevím, to mě do toho nepleť, já jsem tady ze zbrojovky, ale to tady... To je, to jsi větší kámoš, no. To je, já jsem tady, patanda, no. Hele, to je tady jeho problém, no. To ani nevíš, čeho piješ. Jako. Na z vás to spraví. No to není jen tak stříbrná hvězda. To je úplně v pohodě, protože ona, bylo... ona je správně, jak má být a je skoro, když se to dobře odleskne, jak je skoro černá a to je Sigma. Jo, pravda. Jo, takže to je v pohodě. Černá. Já myslím, že modrý. Černá, ty jsi neviděl okresní přebor, jak tam mluvil Hnátek? A jo, měli operovat to srdce. A jo, ty jo, vole, jo. A jo. No, takže to je dobrý. Jo, kdyby to bylo špatně, tak by musel mít, to by musel mít něček obráceně. No to už by ho měl hlavně úplně někde. Nebo na hlavě. Nebo na hlavě. Hele, tak prosím tě, kromě fotbalu. Tak krásný město určitě. No, no ale, ne, no je. Jo, takže určitě do města, jako na náměstí, jako spoustu asi klubů, restaurací. Nevím, jako okolí je pěkný, jako jo, kolem Olomouce Svatý Kopeček. Jo. Svatý Kopeček je super. Jo, takže a vykoupat se lidi můžou? Vykoupat se lidi můžou na Nákle. Na Nákle? Jo. Na Nákle samozřejmě jsou tam jako normální koupaliště, ale to Náklo tak. Asi přes leto nejlepší. No, to je super. Nádrž, Náklo, Poděbrady, nebo... Poděbrady, ale tam chodím jenom teď v zimě. Jo, ale jenom v zimě se chodíš letě... koupat? Chodím celý rok, ale chodím mi, asi 3 roky chodím mi v zimě. Jo, ty jsi tenhle ten otužovač? Jo, jo, i Goču jsem do toho trošku nalámal, že když přijede, tak jde se mnou do vody. Jo? Kolik musíš se prosekat ledem, jinak tě to nebaví, nebo jak to je? Jak ty, je to, teplotu? Jako nemusí to tak být, protože ona ta voda má v tu zimu, kdy jako takhle kolem té nuly, tak má víceméně stejně asi, co mi tam říkali chlapi, co to měří teploměrem, já to neřeším, tak asi kolem 3 stupňů, mě říkali 3-5 stupňů. A jako někdy, když se prosekáš ledem, tak si to máš takový lepší zážitek, že to je jako adrenalin, že to je lepší. No.
To jdeš jak ledoborec Jamal. To jsi unavený z toho odsekávání, tak se tak pěkně odsvědíš. To jsi spíš rád, že dýcháš, že to studí, jo, než si na to zvykneš, než získáš nějaký sebevědomí. Jo. Nějaký podniky byl jsi u Přemka Forejta? Jednou jsem tam byl. To je taky skejťák bývalý. Fakt? To jsem nevěděl. Z Brna skejťák bývalý. Jo, to jsem nevěděl. Takže to... A má to dobrý tam? Jo, tak to je luxusní krásná restaurace, takže to určitě jo, ale jako to asi denně nevyhledávám, že jo. Ne, no. To tam asi nechodíš se dát gáblík přes oběd. Přesně tak. No. Když máš rodinu, dvě děti, jo, tak si to spočítej potom. No, no pojď, já mám problém sám se sebou, takže tohle si vůbec nedokážu představit. Tak, mám tady pár men, kdybys mi k ním něco krátce, kolik máme hodin, krátce řekl. By tě hned přeskočil. Čtvrtníček je ulhanej. No tím jsem zrovna chtěl začít. No, sám hodně k čtvrtníček. Strašný pohádkař, ulhanej člověk. Já ho mám rád, jo, ale on by vám víc řekl Jirka Kuča, jo. On byl s ním víc jako dohromady. A to je takovej pohádkář. To. Však jste ho tady slyšeli minule. Tak stavíme Luďka. Já jsem ti to sliboval. Kdy jste spolu mluvili naposled? Asi před měsícem. Jo. Hele, Jakub Střelec a Kagoča. Výborný člověk. Jo. Hele, Tomáš Potuček. Tak jo, mám zarazenýho dobře, když vím, že ten, bo jsem slyšel, že asi řešil nějaký problémy svoje. Asi finanční, ale v podstatě to byly můj první sponzor, jo, takže... Takže jako rock and roll, takže zarazený jako výborně. Okay. David Horvát? Tak ikona, jako idol, že? Jako se borec, jako výborný. Mirek Tovariš? Továrek, výborný kamarád, jako velký závodník. Nemáš na něho číslo? Nemám telefon. Ne, to... vzali jste mi telefon, kluci, nevím. Ale myslím si, že mám. No. Jo, to by jsme si ho pak vzali. Jo. Pač máme na něho taky zálusk. A kdyby ho neměl, já tak ho mám v ligu určitě. Mi říkal, že spolu mluví. Jo. Super. Jo. A ten je furt tam ve Zlíně, nebo kde byl? Kdo? Tovariš? Tovariš ne, on je podle mě... Dělno je tady podle mě u vás v Praze někde přilepené. Já si má barák, mám na něj číslo, mám na něj všechno. Jo. A to je tady někde? To je směr letiště, asi tak 20 za Prahou. Jo, je to někde tady, no. Mě to právě říkal Vilík, že spolu byli v kontaktu, že to, že jakože o něm hodně ví. Já myslím, že Ne, on byl Frýdek Místek. Nebo Frýdek Místek. Já myslím, že vždycky říkal, jak si kurva vyber, jsi Frýdek nebo Místek, vole. Ty nevíš, kde bydlíš, vole. Aha, tak to mám špatný informace. No děkuju, že mě tak dáváš. Další přilepený Moravák tady. Hele, dobře, teď tady mám 3 na 4 otázky. S třema odpověďma. 3 fotbalové týmy s nejhoršíma fanouškama. 3 fotbalové týmy s nejhoršíma fanouškama. Sparta Slavia. To je jasný. Brno mi zazlobit, Baníku mi zazlobit, ale to jsou moravské kluby. O něch špatně mluvit nebudu. Jo. Kluby bych tam ještě střelil, nemám moc. Ne? Nevím. Ze zahraničních třeba? Zahraničních, tam jich je spoustu. Tohle. Jo? A kdy jsi zažil třeba zahraniční? Pogoň Štětín, to bylo hodně jako Pogoň Štětín, Poláci. To jsme s nima hráli jedno pohárové utkání, to bylo jako docela bordel. Borussia Dortmund dělal velký bordel na stadioně, rozbili záchody. Jo. Asi jako potom samozřejmě čím víc na jich, tak je to asi divočejší, ať už je to Turecko nebo jako bývalá Jugoslávie, kluby, Partizan, Bělehrad a tohle. I když my jsme teď jako hlídali v Uherském Hradišti, oni hráli pohárový utkání a my jsme tam jako jim s tím pomáhali, tak jsme tam hlídali Partizan Bělehrad a úplně super. Jako prostě bylo vidět, že jsme Slovani, že se domluvíme a vůbec žádný problém. Jo. To je zrovna tým, který byl dříve, nevím, jestli to viděl, taky dokument byl. Viděl. Jo, ale všichni se toho jako kdyby báli a říkali, mě tam jeden pomoc a kde bude to, sektor hostů samozřejmě. No. A jako my jsme tam s nima udělali hned ústupu takový nějaký malý deal, jako obchod, jako že se budou chovat slušně, že jim umíme víc stříct jinak. Jo, oni to respektovali a ten jako jejich hlavní jako kápo to dodržel všechno a úplně super. Okay. Už jsou. Organizování asi. Ne, fakt tak... jako, bylo to jako, je to vždycky jako o tom, jako jak se člověk k ním chová,
tak se mu to vrací. Jo. Když se někdo chová jako idiot, tak o to větší problémy potom má. Jo. Samozřejmě, že to nemusí tak být. Jo. Může se chovat normálně a prostě narazíš na hovada, je problém, ale vždycky to není jako samozřejmě celá ta skupina těch lidí, jo. Ale je to prostě nějaká chuligánka, která ti tam ten problém vytvoří. Jo, ale hrozně samozřejmě záleží na tom, jak ty se k ním chováš u toho vstupu. A to je to, jako, jak si myslím, že za těch 20 let jako ty lidi, co pro mě nebo se mnou dělají na Sigmě, jako že jsem si jako kdyby vychoval, že my se tam jako primárně nejdeme rvát. To je to poslední, co by mělo být. Přerušovat, no. To je hrozně zajímavý a necháme si to do druhé části, protože to už bych zase zapomněla. Už bychom tekli zas a tady by na mě koulel očima. Tohle. Hele, tři nejlepší triky, co jsi kdy vrátil? Ty jo. No. Tak samozřejmě jsem říkal, že vždycky umřu s backside flipem, takže backside flip přes všechno, všude. Jo. Že backside flip určitě, to byl nejoblíbenější. Já jsem snažil dohledat nějaký ty záběry. Jo, backside flip, ten byl všude a přes všechno a říkali čtvrtňa s Kučou, říkali, ty s tím backside flipem umřeš, ty vole. Měli pravdu, no. Pak se samozřejmě snažili o jiný triky, jako jo, ale ty třeba mě nešly tak dobře jako ty ostatní, takže nevím, takže... Přes tu pyramidu samozřejmě všechny ty jiné jako flipy, prostě 3-6 flip, jo, normální flip, nevím. A potom tam byly nějaké věci na zábradlí třeba, jo, co mě bavily, feeble grindy, smith grindy, tady ty různě vracečky. A co jsem měl hodně dobrý trik a všem lidem kolem sebe, a to bych poprosil, kdyby to náhodou někdo měl, a to jsem si chtěl zaradit fotku. V Olomouci bylo letadlo. Jo, když tehdy někdo přijel fotit nějaké fotky s náma, tak říkal, pojď něco vymyslet, co bys tady někde mohl skočit. A bylo tam jako letadlo a mělo křídlo. Jo, tak jsem skákal z toho křídla, ono bylo zrovna napršený a pod tím takový hodně hrubý asfalt. To bylo docela vysoký to křídlo. Tak jsem tam přes popelnici vylezl právě na to křídlo a to jsem měl jako fotku někde v bordu a snažím se to přes Hofika nebo přes Vilíka a přes jiný lidi najít, a nikdo to nemá. Já mám doma, jsem měl ve sklepě nějakou hromadu bordu, taky to nikde nemůžu najít, a to jsem si hrozně chtěl založit. A potom v té divočejší době, kdy jsem do toho letadla chodil, on to byl noční bar, tak jsem mu vždycky říkal tomu majiteli Jardovi, který ho zdravím, tak jsem mu vždycky říkal, Jardo, já ti se musím donést tu fotku, když jsem ještě jako kdyby nedělal tady večer pořádky, ale jako jezdil jsem na skateu, tak jsem ti tady z toho křídla skákal, tak ti to tady vylepím jako za bar, ale nikdy jsem tu fotku už nenašel, nemám ji. Tak no. Kdo by tohle někde zahlíd, tak ať nám to pošle. Ono to bylo v té době, kdy zrovna Danny Way skákal z vrtulníku do účka. Jo, takhle. Jo, a tam byl napsaný Danny Way skáče z vrtulníku do účka a Škupek skáče v Olomouci skřídla. Jaký tučko ruský je. Tupolev, no. Hele, tak ale možná by to mohlo mít, Tomáši, jak je ta stránka instagramová, Česká skejtová historie. Tak, to je dokonce člověk z Olomouce. No to je dokonce člověk z Olomouce. Aha. Co to dělá? Máš Instagram? Mám, ale nevím, jak se to používá. Pak ti to ukážem. Super. Tak je tam taková stránka, kde jeden kluk z Olomouce dává ze starých bordů prostě staré fotky a no, česká historická to. To bych teď lhal, to jméno. Nějaký mladěs, mě to říkal, nějaký mladěs. A on má nějakou stránku internetovou, kde jsou nahrané všechny bordy. Aha. Jsou nahrány všechny máš bordy. Máš pravdu, někdo mi to posílal na to odkaz, já jsem v tom hledal, nenašel jsem to, nebo prostě jsem to proletěl a neviděl jsem to. Ne, tak tam. Musíš každou stránku otočit, že to, to nemá člověk čas, ale že ta možnost tu je. Nebyl čas asi na to. Hele, tři věci, které by si vzal na pustý ostrov. Rodinu? Je to věc? Není, že? To si domluv doma pak. Ne, no, to je asi jo. A tak určitě by si se dal nůž, jo? To měl manželka. Pustý ostrov, no. A co bych nic nepotřeboval? No to je... Nůž bych potřeboval, nic jiného nepotřebuju. Třeba sirky nebo? No, sirky, jo. No. Sirky, hodně, jo. Hodně. Třeba bych to tam nějakýma křemeňákama zkusil. Ne? No, nebo bys udržel. Bych se to naučil přes nějaký ten pazourek třeba rozdělat. Nevím. Jo, to... no, ale máš pravdu, že by mě to asi dalo zabrat jako nějakou dobu, no. Že bych se to naučil správně, no, pokud by tam byli se mnou, že to nejsou věc, no. Jo, ne, no. No, kdybych tam byl sám. Jako teda, z filozofického hlediska, jo, vlastně jo. Ale jo. No jdeme. Ale nikdy by to nebylo špatný, tam by zrodilo to pustím ostrově a mít čistou hlavu a klid. No to víš, že ne. No, to je z toho jako, bordelu. To takhle spousta lidí dneska, jako se třeba jim to podaří a žijou takhle, ale... Jo, se je to cesta, no. Je to cesta. A on to nemusí být ostrov do slova, ale... Přesně. Metaforicky. Tři věci na Olomouci, co máš nejraději? Sigma.
A Sigma, a Sigma. Máš někde tetování Sigmy? Nemám. Nemáš? Nemám. No. No, vidíš to, to je zajímavá myšlenka. No. Mám hodně jako projektů rozdělených. Ona moje taterka, ke které jsem postoupil, tak ona teď měla nějaký to, že se jí rozrůstala rodina, dvakrát po sobě byla těhotná, netetovala, teď mám u ní domluvený nějaký termíny. Aha. Mám spoustu myšlenek, jak mě ten život píše nějaký příběh, který bych chtěl na sebe zapsat. A ta Sigma by tam asi za těch 20 let by si zasloužila být nějak aspoň skrytě. Hvězdička. No, třeba ta hvězdička. No, tady. Hvězdička. A tak vidíš, toho hvězdičku mám. Ty, jo? Hvězdičku tady mám. Jo, takhle. No, no a to může být je. Spousta hvězdiček. Já vím, že jo, no. Tak. Hlavně musí být správně daná, no. Správnou barvu. Nesmí být na dvě barvy. Ano. Jo, jo. Hele, dobře. Tak já ti tady odstraním tyhle věci a jdeme na naši soutěž kolečko. To jsem se bál, ty na to. Kde můžeš. Ale aspoň potěším toho Ulhanýho Luďu, no. Můžeš ho potěšit, anebo můžeš naštvat. Ale máš na to jenom 22 sekund a 30 setin, abys ho naštval. Ty vole, to nemám šanci, tak on má místo ruk kleště, že, takže to je v prdeli, jo. do vašeho kočkování já zasahovat nebudu, protože jste oba většině. A tak na rozdíl od toho, co tady říkal on, já říkám pravdu, že jo. Ale to já nevím. Pravda to je taková věc. Já říkám, že to šáhni, jak to je utáhlý, je to úplně bez vůle. Jo, takhle to musíš dotáhnout do smrti. A tady tím se to povoluje, jo. To jsem doma našel ve sklepě, ještě to mám. A furt jsem to chtěl nějakému skejťákovi dobrýmu Olomouci dát, já jsem neměl komu, ty jo. Já bych se asi trošku lekl, kdyby za mnou přišel takhle cizí člověk, tady máš tečko. Já jsem několikrát takhle pár jako těch kluků jako šel pozdravit a chtěl se s nima bavit. A vůbec jako, se to rozprchlo ten dav, ne? No, ne, oni se jako sami na mě dívali jak na debila, protože jsem neměl skateový boty, měl jsem na noha nějaký Nike, nebo ale si říkal, co tam tady blbec vykládá, ty vole, někde zjela skateu, běž pryč ty uchyle, ty vole. Fakt to se ti stalo? Ne, tak jsem si to myslel já, že se tak na mě dívali, jestli mě měřili, ty vole, no. No jo, ta dnešní mládež, no. To máme mládež. Hele, tak jsi připravený? Jasně. Počkej, já ti udělám ten mikrofon. Ať máš prostor. Tak se připrav ke startu 3, 2, 1, teď. Jo, už to asi párkrát dělal. Asi jo. Ludvo, už se třepeš, co? Precizní. Sekund 42, což je, promiň, což tě řadí do první půlky naší tabulky. To unesu. Mám zakázaný říkat čísla, páč mi moc nejdou, takže jsi v první půlce naší tabulky, což je ta lepší půlka samozřejmě. No až na některé výjimky. Dobře, to bylo kolečko. Tak dobrý, s tím mikrofonem. Mám otevřít hubu. Kurva, já jsem si říkal, ten sklep, vole, nebude tak jednoduchý, vole. Přiveďte mrzáka. Tak a ta interní legrace. Zede, tak, dáme si buď a nebo a začneme. Sprutka. Haná nebo Valašsko? Haná. Šalina nebo tramvaj? No, tramvaj. To se moc neříká v Olomouci. To... Šalina se říká v Brně. No, vy jedete v Olomouci taky tramvaj. No. Jo. Hele, v dalším životě se narodit jako Rocky Balboa anebo Conor McGregor? To ani jeden, nevím. Ne? No. Ne, nefascinují tě ty postavy. Ale jo, oba dva jsou výborní, jako Rocky Balboa, pohádka pro dospělý, Conor McGregor, úžasný sportovec, ale nelíbí se mi úplně jeho ten, když šel strašně prezentace. Prezentace mediální obrazy, jo. To uznávám Jirku Procházku a to je pro mě frajer. Jo. Jako tím vystupováním, nejenom tím samozřejmě, co dokázal, to je navíc. Vana nebo sprcha? Byla to spíš vždycky víc vana. Ale teď se víc posouvám k té sprše. No. Petr Lovi nebo David Horvát? Asi David Horvát, ale mám je rád oba dva. No.
Hele, být sám po škole s nejhezčí spolužačkou, anebo být za školou s kámošema? Ty vole. Samozřejmě s kámošema. Že je miláčku. Flipy nebo grindy? Oboje, ale třeba flipy, no. Jo? Bank nebo Radius? Bank. Dělat ochranku Bidenovi nebo Macronovi? Kdo je Biden? No, prezident americký. A nebo komu? Nebo Emmanueli Macronovi, to je prezident francouzský. Francie, ani jednomu. Tyjo. Ani jednomu. Ne? Ne? By mě nezaplatili. Já myslím, že Biden by mohl. Jako dělám si prdel, ale nejsou mě asi úplně 100% sympatičtí, ani takhle. Jeden. Jo, jo. Jo, neměl bych z toho dobrý pocit. Dobře, dobře, dobře. Ale zase bys toho třeba byl zajištěný už navždy. A tak co to je? Jo, no ne, dobře, dobře. To pomýví. Je, je, je. A plan B nebo New Deal? Plan B z mnoha důvodů. OK. Mi, jeden řekni. Kamarádi mají hospodu Plan B. A oni měli diskotéku, kde jsem vyhazoval, a oni potom se nějak nedohodli mezi sebou. A ti dva, který jsem měl nejvíc rád, Kordy se s tím, tak ti v podstatě řekli, dobře, tak když se nedomluvíme, tak to budete mít buď to vy nebo my. A nedomluvili se, tak jim to nechali a říká, dobrý, jdeme do plánu B, takže plán B mají hospodu Olomouci. Je takhle, no. Takže to nemá nějakou souvislost. Nemá to souvislost s tou značkou, ale mám je rád ty firmy obě dvě, ale okay. Plan B. Jo, okay. Ale Plan B samozřejmě, tam mám ty videa, mě teď naskakujou, že tam jsou zarazení. Hele, Mystic Skate Cup nebo závody pohárový v Olomouci? Tyjo, tak... Asi Mystic byl jako víc jako vždycky, no, ale... Jel jsi Mystic někdy? Jo, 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 několikrát, nevím, třikrát, čtyřikrát, no. Lidl nebo Kaufland? Lidl má lepší zeleninu. Že? Jo. Jsem si koupil tak šťavnatou papriku, že jsem nepochopil. Celé řapíkatý, nejlepší. Co se zakousal, to jsem ohodil zeď. Fakt dobrý. Celé záleží řapíkatý. Čím, že? Jo, ne, no, tou paprikou samozřejmě. Já jsem spěchal. No nic. Já jsem spěchal, jsem tomu pomohl. Hele, sektor pro fotbalový fanoušky s plotem nebo bez plotu? Jo. Tedy takzvaný kotel. No, těžký, ten plot má asi nějaké opodstatnění, yeah. ale měl by být v nějakých asi to, jako přijatelných normách, jako no. Nemá to být klec, což jako se teď o tom bavíme všichni, ale... No. Zaživej plot. A Pardubice nejsou vůbec tak strašný, jak to tam toho Jarda vykládal, prosím tě, to vypadá to úplně stejně na Slavii tady, jako jo, jak v těch Pardubicích. Jo, jo, takže... Proti tomu Olymp, ty vole. No. Se tady teď bavíte, tak, prosím, tak, vás, můžete tak mě vůbec znovu. Možná ne Olymp, vole. Já jsem pak nerady ztratím nít. O co ne, co je Pardubicí? Mají nový stadion, takový šrobovací, skládací a udělají jim tam, že si připadáš jak ve voliéře pro ptáky, máš všude sítě, ploty. Prostě ale on je to tak... úplně stejný na většině stadionů, až na některý, a teďka se to hodně zmedializovalo, a že se jako mají víc s tou cestou jako být nezavřený tam jako v kleci, a že když ho tam zavřeš toho člověka jako v kleci, aha. Že se podle toho potom chová, jo, ale... zapálíš, já mě, když zamknou, tak většinou zapaluju hned světlici třeba, jo, nebo jo. Hážu židli někam. Jak no, hodí stěnu, že? No, nebo hodím stěnu. Červenou paprikou. Červenou, bílou papriku. Ne, ty neměli hezky. Teda zelený papriku. No, ona byla taková vybledla. Já je to. No to vás nějak zaujalo, že je legrace. Ne, on je zbrojovák. Stát třída, ty vole. Hej, ty legrace. No. Museli jste se sešít, že? Najít a sešít. Hele, kamenná prodejna nebo e-shop? Kamenná prodejna. Lepší název je sirečky nebo tvarušky? Tvarušky. Tvarušky. Sirečky říkají v Praze tady, ale no. Cítím v tom takovej hanlivý podtext. Je to no, takový no, jako no, jako centrický no. Termín. Já tam cítím úplně jiný věc. Tvarušky jsou původně z Loštic, že? To je u Olomouce. Ano. Kusek. Tam byla dřív taky taková skejtová hala. To ani nevím. To ani nevíš? To nevím. To asi v tu dobu zrovna... To jsem zrovna asi... Někde stál s Kolašníkovem. Přesně. Před nějakou vilou v podnikatelském stylu. Ne? Ne. To možný, jo. To musíš dostat. Vyhazovač na dveřích u baru v mikině nebo v saku?
Ale tak to záleží samozřejmě na jaké to akci, jako jo. Takže musí se přizpůsobit akci. Takže spíš samozřejmě pohodlnější mikina, ale ani sako nevadí. Jo, ono to neurazí. Pak táhnout to sako, když se chceš napotáhnout. Musíš pružnou košili a sako zahodíš. To mu dáš přes hlavu. A... Je takhle. Tak k tomu je sako. Hele, povolený nebo utažený tracky? Povolený. Přijít v 15 do skateparku s holkou za ruku anebo hodit učitelce houbu do ksichtu? Hodit učitelce houbu do ksichtu. Radši, ne? Že? No. Udělal jsi to někdy? Ne. Ne, ne, ne. Ne. A s holkou jsi někdy přišel do skateparku? Asi ne. Taky radši ne. Asi ne. A otáhl jsi někdy holku ze skateparku? Nebo v klidu, mě, bavíme se o době před... Nebo si mě otáhla ze skateparku? Nebo? No, jo, nevím. To jsou určitě taky stav, jasně. Já už si to nepamatuju. Tyhle věci si fakt kluk nikdy nepamatuje. Michael Jordan nebo Michael Jackson? Jordan, 23. To má můj syn na adrese. Jo, tak jsem velcí asi, tak jsem nízko. Hele, nižší plat a pohoda v práci, anebo větší plat a pořád stres? No, to je strašně těžký a to záleží, v jakém se zrovna rozpoložení a životním období. Prachy potřebujeme všichni, ale potom stejně vždycky dojdeš k tomu, že je lepší ta pohoda. Takže ideálně je vyšší prachy a pohoda bez stresu. No. Tak ono to nikdy nejde. No. Je to tak, no. Je to hezký. Hele, Forrest Gump nebo James Bond? No. Forrest Gump je taková zlatá postava, no. Asi jo. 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 Je sympatický. Jo, jo. Fyzika nebo chemie? Spíš ta fyzika. Jo. Chemie byla těžší pro mě vždycky. Fakt jo. Já jsem to nesnám, pro mě to, mě to přišlo úplně stejný. Jo. Já jsem to úplně bych řekl, že ta fyziku si vysvětlím víc logicky a chemie je víc pochopit ty, víc ty vzorečky. Jo, a pamatuju si na FTKčku, jsem měl pochopit nějaký Krebsův cyklus, že to bylo strašně těžké pro mě. Krebsův cyklus. Krebsův? No. O co jde? To je, jak ti fungují energie do svalů a tak dále. Strašně těžký je to. Jo, nevím. Okay. Nevím, možná kecám, já už fakt nevím. Dobře. To taky pár let. No. Ferrari nebo Ford Mustang? No, asi Ford Mustang. Kreditka nebo hotovost? Kreditka. Chodit přes přechod na červenou anebo si nečistit zuby? Chodit na červenou. Na první rande jít s holkou do kina na horor, anebo jít krmit labutě? Krmit labutě. Jo? Jo, já nemám rád horory. Jasně. Těch jsem zažil už tolik, že... Jo, takhle, no, jo, to je pravda vlastně. Ne. Takže romantická komedie tě neurazí? Ne, vůbec. Já brdě. Vůbec ji neurazí úplně v pohodě. Ale taky ne, no. Fakt ne. Hele, kde jsou labutě třeba v Olomouci? No, v parku, kde se jezdilo hodně. No. Jo, no. Škoda, tam skončil skateu, tam jsem naposledy zachraňoval nějakou kačenu. Jo, kačena je taky čtvrtníček, Luděk, no, jsem mu říkal, že kačena. A jak se tam zachraňoval? Ho ne, to byla fakt kačena. Jo, to byla fakt kačena. No, ona tam byla pod takovými řasama, nemohla plavat a napadali kačeři, klovali. Jo, a kačeři tam, klovali kačenu. Kačenu, nikdo tam nechtěl, tak jsem tam šel před dětma svýma vytáhnout kačenu, tak jsem byl za hrdinu. Takže šel... Předal jsem kačenu měšťákům, aby mohli odvíst. Fakt jo. Jo. Tohle se stalo. Jo, jo. To je hustý. Říkám, že pomáhám lidem. Tak ty jsi jako... Marvel. No, lidem, výzatům. Všem. Všem, kdo potřebuje, výborně. Kdo by potřeboval pomoc, tak telefonní číslo potom poběží v komentáři. Špagety nebo risotto? Špagety. Ronaldo nebo Messi? Ronaldo kvůli Maxovi, to je jasný. No. No. Jít na 2 dny do kriminálu, anebo prodávat 14 dní v kuse za kasou v Tesku před Vánocema? Do basy radši. Rodney Malen nebo Tony Hawk? Tony Hawk. Jo? A oba dva jsou jako úžasně a Tony Hawk to prostě nejvíc, nejvíc asi. No. Hele, tak teď máš prostor na nějaké rozloučení se tady teďka s první s lidma. Ne, ty budeme se rozluč. Já se budu taky loučit z první části, nebo když jsi měl něco moudrýho na srdci, nebo někomu poděkovat, pozdravit. Já jsem to myslel. Ne. Nebo já se tady snažím soustředit, já to moc nejde. Nebo někoho poslat někam, tak máš teď jedinečnou. Ne, tak lidi jsem si už chudáka dobíral dost, tak to už nechám být a...
zdravím určitě Vilíka, který půjde do toho jiného podcastu, když jste ho sem nechtěli, vy si ho pozvete. A my jsme ho chtěli. To jsou zavádějící informace. Jo, samozřejmě zdravím Goču a všechny lidi, co jsem poznal během skateu, protože to říkám, je to jak jeden celý můj život a jako beru to jako dobrý období v životě a rád na něho vzpomínám. Tak tohle bylo zatím všechno z našeho rozhovoru se Škopkem. Daleko víc témat vás samozřejmě čeká v naší druhé části na našem heru, kde kromě všech kompletních rozhovorů a moře bonusového materiálu, tak si můžete taky zasoutěžit o skateový ceny. Pokud se chcete tedy dozvědět, jak uklidnit třeba DAF rozvášených hooligans, nebo jaký to je práce s davem skinheadů a samozřejmě spoustu dalších zajímavostí ze Škopkova života, tak ať sleduje pokračování rozhovoru na našem heru. Díky moc, že jste koukali a snad vás rozhovor bavil. Mějte se hanácky a díky, čau. Čau. Já jsem se chci dostat k tomu, co děláš teď. No s pitomcem a už ralejma, no. Takže využiješ i nějaký zahraniční jazyk? My si pak vybrat, jestli hlava nebo břicho. Prosím tě, jak se dostal k téhle práci? Zlomený rypák, jak jsem vytáhl za nohy ven. To byly 90. léta? Tam bylo hodně železa, no. Ty umíš aj se snajperky střílet? Umím se snajperky, ale tak to umí každý, ne? Ty máš na to i vysokou školu? Anatomie, fyziologie, jo, a potom ty státnice, no. Co má člověk dělat v takové situaci třeba? S mým kamarádem, bratrem ve zbraní, tak jsme tam byli ráno a přišli tam Rusáci. Jak když za mě v 90. byli akčňáky s Vandamem, tak každý cigán u nás v ulici byl Vandam, že jo, furt otočky tohle. Jo, dobrý je mi starší kamoši, který ti s tím třeba pomůžou. A pod reklamou byl napsaný Karim Škopek Campbell. Protože to vlastně byla reklama na actiony, na boty. Kdo byl tvůj poslední sponzor, vzpomeneš si? Výborný staj jsem měl s klukama z Mystiku, když jsem tam přijel, tak mě prostě vítali, jak kdyby jsme byli rodina. Který zápasy bývají celá rizikový? Brno umí zazlobit taky, no. Jak ty ovládáš svý emoce? Protože všude dneska máš kamery, jo, takže musíš i podle toho se chovat. Jo. A to manželka pochopí, když to je dávno. Já jsem byl divný asi a jsem divný v mnoha věcech. Počkej, jakože někdo tě viděl a říkal, tak s tímhle ne, a to seru. Já to beru jako obrovský dar, prostě víc, jiný a lepší život dál, jo.